Hele, dobře, se všichni zavažte oči. Mně to nejde. Všichni se zavažte oči. Já mám nějaký kalhoty. Jsem připravená. Ne, já jsem připravená. No za tebe nebo ty za mě. Tady já se chytnu za tebe. Ty nemáš žádnou kalhotu. Od toho do Mlýnu.
a cesty ke kostelu Nejsvětější Trojice. Ovšem je možné je vyzvednout pouze v době noci před poutí v kostele Nejsvětější Trojice. Dvě hodiny před půlnocí, kdy světelka svítí za duše, to taky neobjevíme. To je jako spojení. Pokladu. Máte, že bude pohled, pohled, nějaký světička. Já už to mám, jak si, jo? Jasně. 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 Už zase. Ona nezbyl pomerančený. Takže každý dostane jednu fidorku, jo? Já chci bílou. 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 Ahoj!